Přeji všem krásný dobrý večer. Dnes vám představím celosvětový globální projekt, první svého druhu, který kombinuje Matrix 2x3 a 2x2. V tomto systému můžete pracovat odkudkoliv, kde je připojení k internetu. Celý systém je velmi jednoduchý. Do tohoto systému je jednorázový vstup $315. Nalekejte se této částky, protože ty výdělky jsou zde opravdu fascinující. Unikátní na tomto projektu jsou výplaty. Příklad, dnes vyděláte $300, dostanete dnes zaplaceno. Vyděláte $2000, dnes dostanete zaplaceno. V tomto systému vždy následujete svého sponzora do jeho úrovně. Žádné měsíční poplatky, jde tu o jednorázovou platbu, jak bylo řečeno, $315. Dále můžeme říci, že je to systém nebo Matrix, kde dochází k přelévání, což je velice důležitá věc, takže ti lidé se tam plní, jak se říká, také automaticky. Jak už jsem říkal, tento systém je první svého druhu, který kombinuje Matrix 2x3 a 2x2. Jak v tomto systému začít takzvaný rychlý start? Stačí vám pouze schopní dva lidé, kteří vědí, co chtějí a vědí, čeho chtějí dosáhnout. Kteří udělají to samé, co vy, tedy zaplatí jednorázově za vstup do tohoto systému $315. Za tuto cenu obdržíte špičkové produkty v hodnotě $2278. Co je také důležité říci, ti, kterým se nepodaří přivést 2 členy, i ti do cíle také dojdou, ale samozřejmě pomaleji, zhruba 10krát pomaleji než členové, kteří to vemou vážně a ty kolegy nebo známé nebo kohokoliv do systému přivedou. Co se týče produktů, je jich opravdu velká řada. Například Skype Scraper, který vám umožní například odesílat zprávy jedním kliknutím všem vašim kontaktům, dále vyhledávat kontakty z celé sítě Skype podle zaměření a tak dále. Takže pro ty z vás, kteří podnikají na internetu, určitě super software. Dalším programem je knihovna s více jak 177 e-booky a audio e-booky a hodnota této knihovny je zhruba $1800. Všechny tyto knihy v elektronické podobě si můžete také stáhnout. Jak tedy v tomto systému začít? Teď vám to vysvětlím takhle slovně, potom po chvíli bude následovat názorná ukázka, jak vlastně v tom Matrixu začínáte. Vše samozřejmě začíná registrací a tou jednorázovou platbou $315. Vstoupíte tedy do Matrixu 2x3, do kterého se navíc členové, jak jsem říkal, i přelévají. Každý člen, který vstoupí, aby měl nárok na provize, se kvalifikuje, a to tím, že přivede do systému 2 členy, kteří také zaplatí jednorázově $315. Poté postupujete v Matrixu a jakmile se zaplní spodní řada, to znamená 8 členy, postupujete o 1 linii výše a opět, jak se zaplní 8 pozic v té spodní řadě, ocitnete se na vrcholu a vyděláváte $2400. To uvidíte potom názorně na tom schématu. Z těch $2400 vy dostáváte okamžitě $300 do vaší peněženky. Těch $300 můžete použít na kvalifikaci dalšího nového člena, to už je na vás, ale v tomto projektu jde hlavně o týmovou práci, což je nutné si uvědomit. Dalších $300 jde na takzvaný e-pin. Ten vám vlastně otevírá pozici v tom dalším Matrixu 2x2 a za $1800 se vám ten Matrix 2x2 otevírá.
A tam už je to potom velice zajímavé. Poté vás následují další a další členové, jakmile se vyplní 4 místa v té spodní řadě, získáváte poprvé, jakmile se zaplní jedno místo, získáváte $1000, zaplní se druhé místo, dalších 1000, třetí místo, další 1000 a jakmile se zaplní poslední, čtvrté místo, získáváte $2000. Celkem tedy $5000 do vaší peněženky. Teď si tedy ukážeme názorně, jak ten Matrix vlastně pracuje. Pokusím se vám tedy jednoduše vysvětlit, jak Matrix 2x3 funguje. Takže začínáte v té třetí linii, kde se teď zobrazil ten červený čtvereček, takže sledujte ten obraz, abyste viděli, jak to pracuje. Jakmile se zaplní ty další 3 místečka, které budou za chvíli také označeny, postupujete do první linie, což uvidíte za chvíli. Tak, tady vidíte, jak jste skočili vlastně do té první linie a dole té třetí linii se zase místa vyprázdnily. Jakmile ty členové v druhé linii zaplní zase tu třetí linii, okamžitě stoupáte na vrchol tohoto matrixu. Opět se nám zaplnila třetí linie a jakmile se tohle stane, vyděláváte $2400, 300 obdržíte na vaši peněženku, $315 jde na takzvaný e-pin a $1800 vás posouvá do Matrixu 2x2. Tady vidíme tedy Matrix 2x2, vy se nacházíte v té druhé linii, kde máme vlastně 4 místa. Jakmile se zaplní ty 3 místa, postupujete opět o linii výše. Zase se nám dole zaplnily místa a vy opět jdete nahoru. V tomto případě už získáváte $1000, jakmile se vyplní v té druhé linii první člověk, vyplní se druhý, další $1000, vyplní se třetí, další $1000 a pokud se zaplní poslední, tedy čtvrtý, získáváte $2000. Celkem tedy $5000 a $1800 vás znovu rotuje opakovaně do dalšího matrixu. Zisk je tedy $5000 a neustále se opakující. Plus těch $1800 je volný vstup do dalšího matrixu a je to nekonečné. Takže tady vidíte, že je to velmi jednoduchý způsob. Určitě, když si to pustíte ještě jednou, dvakrát, není to nic složitého. Takže v tomto systému stačí opravdu přivést 2 členy, aby ten start byl rychlý. Pokud se vám to dařit nebude, jak bylo řečeno, i to je možný. Ale to vyplnění toho matrixu je samozřejmě potom delší doba. Ze zkušeností členů, kteří v systému jsou, tak toto se podařilo udělat členovi zhruba za 14 dnů, takže za 14 dnů vydělal $5000. Samozřejmě se mu vytvořil ten nový matrix, jak jste viděli, a
vydělává opět znovu, protože ty členové vás stále následují. Pokud vás tedy tento systém zaujal, kontaktujte mě, kontakty najdete v popisu pod tímto videem. Ještě bych se zmínil, že tento projekt vzniknul v roce 2012, a to v prosinci, a za tu dobu, tedy zhruba za 6 měsíců, bylo vyplaceno z tohoto systému přes 3 miliony dolarů, co vidíte zde. Dále zde vidíte informaci o nových členech a vpravo vidíte členy, které vlastně cyklovali, kteří byli vyplaceni. Dále v tom menu nahoře máte ty produkty, o kterých jsem mluvil v tomto videu, tedy Sky Software, pak Skyscraper, co se týče toho Skypeu, výborná věc, a další ta knihovna e-booků a audio e-booků, které si můžete i stáhnout. Dále tu máte kompenzační plán, tedy video v originále, které si můžete také shlédnout. Pod videem najdete jednotlivé body kompenzačního plánu, tak ve zkratce řečeno, jak to vlastně funguje. Ještě jednou tedy zdůrazňuji, že je to systém pro ty z vás, kteří se nebojí zainvestovat. Ta částka se vám vrátí ve velmi, velmi krátké době, pokud se budete držet rad, které dostanete ode mě, pokud mne budete kontaktovat, a já vám samozřejmě se vším rád pomůžu. Takže já se budu těšit na spolupráci s vámi a přeji hezký den.